Ahoj lidi, Hančardou se nedařil opět a znovu, tak zkusíme si dát Fortnite na chvíli a uvidíme, jestli se nám bude dařit tady, když pochybuju. Od nějaký špatný dny máme. Doufám, že tohle bude lepší. Ačkej, co jsem říkal, Greasy Grove eliminovat, nějaký forest nebo co si truhli, uvidíme, no co bude po ruce. Hráme se překvapit. Dobře, to bylo rychlý. Takže počkej, my letíme takhle a já jsem, jo, Fatal Fields, tam potřebuju, nebo Greasy Grove, tam potřebuju eliminovat, a nebo tady Wailing Woods, tam potřebuju ty truhly hledat. Doletíme do toho lesa. OK, to bychom měli úplně v pohodě. To je takový domeček, to vidíš, ne, tamhle napravo, ten domeček z toho bludiště, jak tam. Letíme. Letí někdo s náma? No, asi myslím, že určitě. Ale já jsem ještě nenabindoval to rozlišení. Ale nevidím tu nikoho kolem nás, tak asi ne. No, já taky právě sletíme. Jo, vidím, jeden už tam je. A jo. Ty vole, tak to je v říti, ten to tam všechno vylutí do píči. Vidím žlutou zbraň. To je truhla, ne, spíš. Ty vole, než dopadnu na zem, on už tam bude nalutěný a všechno. Ne, normálně žlutá rifle. A já jsem tu našel pěkný. Někde je střelba. A je, není sám. Jo, to je jasný, když se tam důvod, že nebude sám. Máš ho? Jo. Nice. Tak tady ještě někde druhej, ne? Tyba, teď jsem se dělal jako jak svině. To nedělej. Možná jsem letěl sám. Myslíš, jo? To radši nebudu dělat. To tady byla jenom jedna truhla? Ale když najdeš truhlu, tak mi řekni, já si vyberu, jo. A klidně ti nechám, co v ní bude. Hele, tady je někde, slyším mě. Dobrý, mám druhou. Tady je taková modrá pistol, nebo já si ji vemu. Tady máš zelenou po mně, pojď. Já mám zelenou a zlatou. Ještě je tu nějaká bedna, asi. A je tady zelený tactical submachine gun, kdyby jsi chtěl. Počkej, někdo tady běhá, tady je ten druhej. Je u mě, je u mě. Nahoře, nahoře. Nice. Jo, mám 10 HPček. Ty krav, měl štít sráč, já jsem žádný neměl. Nemá tam lékárnu. Ty vole, kam to z něj vypadalo, ty věci? Ty vole, kam zmizl ten z něj? To jedno, já ti dám pár bandaží, pojď. No tě vyhýle. Na 75 víc, ne? To je jedno, tak jdem dál hledat ještě truhly, jestli tu nejsou někde.
Občas bývají truhly i u těch stromů, jo, tak. OK. A to je málo kdy, no. Už nemám zrovna dvakrát moc munice, tyho. No, taky nemám nějaký extrém. Kurva, jsem postavil úplně na hovno. Ale dobrý, jsme furt v zóně. Máš něco? No, jednu tu zbraň akorát, jinak nic moc teda. Ale našel jsem lékárnu. Jsi tady byl ty nebo ne? Jsi tady někdo tam vybral hoře? Ne. To byl možná ten druhý, co tady dopadl totiž a pak doběhl tam k nám. To by mohlo být ono. Jo, no, tak mám dvě truhly z toho odsaď a ještě pět. Ještě mám úkol na damage pistolek, takže bych potřeboval někoho hitovat pistolkama. Kdybys chtěl taktikál shotgun zelenou, tak tady je. Ty máš nějakou? Jo, já ti ji vemu. To už jenom 27 hráčů, to jde. No, tady to hodně rychle ubejvá, no. Říkám, já jsem kolikrát si sotva proběhal město tohle a naludil jsem se a řekl jsem si, no tak můžu vyrazit a kouknu a 20 hráčů zbejvá. Už mám docela dost munice. Vzal jsem tu trepku, kdyby náhodou. To se mi nelíbí, že tady nikdo není. Není, no.
Třeba tady v tom baráku. Ty běžíš mimo zónu, jo? To nevadí, to než dojede, to ještě potrvá. A tak tady v tom baráku už někdo byl. Takže tady asi taky kam dáme. A nebo tady narazím na týpka, no. Ne, tady hučí truhla, takže tady asi nebyl. Tady je vybráno, vylutováno, prázdno. Takže jak jsem já očividně nikdo nebyl, protože tady zůstala truhla. Brdě, ale nic moc tu teda nebylo. Už to jede. Čeká, ještě kouknu teda na rychlost. Aha, už jede zóna, tak nic. Osmnáct lidí, ty kokos. To je slušný. Ty dva baráčky tam někdo byl. To je byl. Vybraný. Ale hráči před náma dva. Jo, už je vidím. Tak opatrně. A vidím ten loot. Taky. To vypadá, jak kdyby to zabili a zdrhli. No, taky si mají lepší věci. Počkej, počkej, tam se jeden vrací. Oba se vracají, bacha. Bych chtěl se k ním nenápadně přiblížit. Do zóny další. Nevím dozadu opatrně. Říkal, že se vracej, ne? No, jakoby do zóny další, vidíš? Jo, už nějak, je vidím. Nějak opatrně se tady propížit. Zatím je nevidím. No, stavěj si tam baráček. Tak jdeme nějak zkusit, nebo radši ne. Tak mě je to asi jedno. No, stavěj si to tam, no, nevím, nechce se mi. Serem na ně, když mají takovou pevnost už. Nebo že byl. Že my musíme stejně se držet tady kvůli zóně. No jasně no. Tak můžeme počkat, třeba to hodí zónu mimo ten jejich barák. Tím bych počkal tady. Už tam někoho šutím.
slyšel vždycky. Jestli tak stavíš? Jako občas jo, ale přes tu střelbu teď asi ne. Já jsou tam někde. Já mám 3 nějaký granáty. To má cenu teď. Aby se to držel tak nějak, aby nás nespotnuli. Tady by nás vidět neměli. My se ty hlavně někým zaneprázdní. Čekáme na další zónu, kam bude. Já bych taky počkal, třeba budou muset vylíst. Tak mám pocit, že jim to vyšlo. Tak nám taky, viď, my tady furt jsme. To je zas dobrý, no. Bych chtěl nějaký granátomet nebo něco. Já mám 3 granáty. Co dojít doběhnout tam na tu farmu, když to na oni nás... Chceš je hodit? Ne, dobrý. Sice jsou šedý, ale tak... Počkáme asi ještě na další zónu. Když my stejně budeme muset jakoby jít za nima spíš. Jako asi jo, no. Ale tak počkat můžeme ještě. Ne, si skočili dolů, nešli si je lutit? Nevím. Nestřílí se, nevidím žádný pohyb. Jako zatím jsme v bezpečí, tak bych nějak to úplně neto. A jsou tam. No už to valí a uvidíme dál, co bude. No, doufám, že to vyleze mimo jejich barák. A je dobrý, když někam běžíš na otevřený planině a někdo tě střílí, tak furt kolem sebe stavět zdi, prostě o to, na ten směr, odkud střílí. Lidi to pochytá nějaký hity. To už je asi na mě moc složitý. Je to, jako, on se to naučíš, to je, tady když se naučíš prostě běhat a zároveň rychle stavět, tak máš vyhráno. Tamhle padá drop, tyho. Kde? Oni si pro něj půjdou. Tamhle, na tu boudičku takovou. Teď spadl. Aby si počkal, jestli pro něj někdo půjde z nich. Nebo ho budu jenom odstřelovat. Snaží se tam pro něj někdo dojít, no. Ale on je tam tak otevřený ze všech stran, že tam absolutně nemá smysl teď chodit. Ale rozstavou to bejš, bacha, bacha. Někdo po nich jde, je to dobrý. No uvidíme, kam se hne další zóna. Bacha, jo? Tam už by nás mohli teď vidět. Ne, nevidí. Ale jeden spadl dolů. Ale nevidím ho, někam padl dolů. Oni byli oba vidět. Ty vole, my musíme úplně do prdele, ale oni taky. Jdem se nějak přiblížit. Mám jim tam hodit ty granáty nějak? Ne, serem na to, hele. Jdem nějak opatrně tam, do zóny. Co ten loot? Ten už někdo vyzal. Jo, to je takhle na blbý místě ta zóna. Ty vole, my teď musíme jít, ty kráva, rupočka, jdu zpátky přes most. Jo, oni nás tady uvidějí, ale to nás uvidějí stejně ze všech stran. Ale tak tady můžeme z mostu skočit dolů, vole. No, ale tak chceš to risknout po řece, jo. Stejně nás uvidějí s tím, že tak mají tam hoře. No, když bys šel po kraji korytem. No, tak zkusíme to, když to budeme se stavit, aby jsme se stavili.
Vidíš, když půjdeme takhle? Běžíme, běžíme. Ty nás nevidí, ale ti to jsou tam, nás uvidí. To jo, tak ty mají jiný starosti teď. My musíme tady, jak jsme všude rozstavili ty baráky, jo. Takže připrav se na fight, jo. Musí to projít. Nejdej si za ty dva, takže. Tady jsme z... Nepůjdou už ty dva z vrchu? Pojď tam mnou, tady nás neuvidí jen tak. Počkej, počkej. Pacha, už jdou, už jdou. Jo, vidím, vidím. Tady padl drop, tady padl drop do řeky. Jdou si pod něj, ať vyrašujeme tam, zkusíme to. Ještě tam nejsou. Už jo, už jo. Ne, je tady na tamo, pacha, je tady na tamo. Ještě tady bude druhý. Tady je ten drop, když bere ho, asi jdem tam. Mám tam hodit, mám tam hodit ty granáty. Pacha, si jo, nezvidím. Tamhle, na tom. Počkej, pojď tady jdu. Oni už se jdu. Čtyři lidi, takže tam jsme my, takže jsme podělaný už. Tak to pár drop tam nahoru. Tady pou pro drop číhy. Tady, když jste pro drop. Nikoho nevidím, vole. Před náma tady někde. Vidíš, tam je jeden. Tam se staví. Pro drop. No právě, tam jsou. A tady je drop, takže oni si možná pro něj půjdou. Já mám když tak uchystaný v ruce ty granáty. To jsou poslední dva, bych řekl. Ne. Ale pojď, počkej, oni jsou zaneprázdní, jdeme, jdeme. Ty vole, už na nás vidí. Tyhle tam je úplný hovno. Aha, ty jsi dostal kno. A dobrý, jsem dole. Mně to rushujou, ne? Já jsem dole pod břehem teda. OK, tak já tě tam jde po tobě, jde po tobě. Ty vole, no to byli oni. Kurva, tady bych věděl, že to rushujou. Tak tohle bylo lidi Fortnite, z něj ale moc her nečekejte, protože mě za stolik nebaví Battle Royale hra. Tak se mějte a zatím ahoj.